Já vás znám, ne? Že prostě jako takhle by nemohlo být úplně na pár takový. Další pár neopromlných ponožek. To znamená... To znamená... Já o jednu holku. Jo, to se musí být blbě tím probíkat to lano, ne? No a teď právě přichází to nejzajímavější. Mě jasný, že vůbec nevím, co to je. A teďka jsem ale určitě představu, co by to jako mohlo být. No, no, ne, to bude nějaký vládí. Ježiš, tak já. Václavé. Ale to bylo ještě dřív, právě. Já to když se políbí. Mám jako fakt nosit tohle. A jako dneska celý den. No ne, a musíš mě spát. A zítra celý den. No ne, když jsi měl kšiltovku, kterou, který spal, který se koupal, který prostě plaval. No ty to z něj taky dělal. Ty ho drobat, říká. Kšiltovku, jo. No ne.